Máme tu poslední. A je mi to opravdu líto, ale musím oznámit, že tady máme poslední roverskou kapelu a jsou to Chřestíši. Tak pojď ty, Hade. Tak mega rovnou od vás! Super jasný, a teď se připravte, to bude takovej nářez, který jste ještě nezažili. Mělová jsem jí s čímkoliv knedlíky, z uho na ně ale řeknu ne díky. Pro bláž bych šel si na kraj, šel bych voz. Výdelně však nad ním ohrnu roz. Studená traborka, že byla vždy zhouba naše, tak kde kaše rachová, ale žaludku zachová. Máme, to není všechno? Zapíš soličko? To nehraje. Výdelně já ale bývám vždycky rost, když ochutnám, taky nedostanu zlost. Zase mi to přesolili, snad pro radost. A moje, ještě ten rek, ještě ten rek. Aha, yeah. Když ti bába jednu kydne, nabíračku na talíř, uznáš, že to jídlo bídne, nekoupil by za halíř. Aha, že já, aha. Se zděšením na líci, neudržím stolici, jo. Jídlo není investice, nevrátí se za měsíce, ale za pár minut, asi tady zhynu, yeah! Tak koukám, že ty tady Albatros pomalu vymírá, asi nemají dost účinkujících, ale Kea pomalu vymírá. Kea pomalu vymírá.